Občas se mě ptáte, jestli jsou sněžní brusle vhodný i na prudkou sjezdovku. Já myslím, že tahle ta vypadá docela prudce a Lukáš je na tom dneska po druhé v životě. Takže Lukáš, ukáž nám, jestli zvládneš. Tohle není černá, to je mega černá. Jedem na věc, sněžní brusle na zledovatelí ostrý sjezdovce. Dobře, dává to víc než já. Stromy rostou tímhle směrem, jo? Tak Lukáši, jaký byly dojmy z prudky sjezdovky, z tady toho kopečku? Úžasný. Na videu to asi nebude zase tolik vidět. Tak na videu už nebude vidět nic. Díky, kluci.